celý svět už k nám běží, celý svět už nám běží, celý svět jen pro nás dýchá. My jsme Česká, my jsme ta cesta, my jsme Česká, vypadne hezká republika. Něco slavíme? A to musíme něco slavit, abych ti donesla dárek. No a jenže, drahošku se mi neřekla, no, nikdy. Teda na to nemám nervy. Hej, máš? Gizmondo RS? Nebo tak něco? Nintendo! To je všechno, co jsem si před svatbou přál. Děkuju! Mami, tady budeš teď spát. Neboj, dokud bude mít čerstvý baterky v Gizmodo RS, tak si tě ani nevšimne. Já mu dala Gizmodo RS. Pošli mi baterky. To je to nejhorší, co se mi mohlo stát.